Jedeme, hoši, jedeme. Tak přihrej mu, ne? Tak ten gól už tam málem byl. Ježíš Maria. Kamera už jede. Dámy a pánové, hezký den, vítám vás u dalšího dílu soutěžního pořadu o Bohumínu, kdo ví, odpoví. Omlouvám se za to antre, ale to víte, trénuji už hlasivky na mistrovství světa v ledním hokeji. No ale jestli chcete, tak můžeme fandit společně. Stačí se sejít od 4. do 20. května tady v bohumínské K3. Ta totiž přichází s úžasnou novinkou pro všechny hokejové fandy. Bude se promítat živě na velkém plátně a všechny hokejové zápasy. K3 se totiž podařilo získat práva na všechny přímé přenosy a díky novému satelitu umístěnému na střeše kina bude možné přijímat hokejové zápasy v té nejvyšší možné kvalitě. Přenos pak ze satelitu zamíří do 7 zesilovačů a projektoru a odtud pak přímo na plátno k fanouškům, a to hned 15x. Tady v pokladně kina získají fanoušci buď jednotlivé vstupenky na zápasy, anebo si budou moci zakoupit předplatné, a to jak na zápasy našich hokejistů, tak na čtvrtfinále, semifinále a samozřejmě i velké finále. Kinosál tak zažije další premiéru. Po digitalizaci obrazu, svatebním obřadu se tady poprvé bude fandit našim hokejistům při sportovní události roku. A co víc, pít i pivo. Chlapi, jedem. Podporu od nás máte, my doufáme, že zvítězíte a že se probujete do finále, vždyť po Rusku a Kanadě máme třetí nejlepší medailové skóre. No a dámy a pánové, s naším pořadem si i zasoutěžíme. Ta dnešní soutěžní otázka zní, kolik zápasů z mistrovství světa v ledním hokeji se bude živě promítat tady v bohumínské K3. Odpověď určitě není nikterak těžká, pátrejte, pište, my už jsme na ty vaše odpovědi hodně zvědaví. Soutěžit s námi můžete až do neděle 13. května. Odpovědi nám posílejte e-mailem na adresu tik@mubo.cz, SMS-kou na číslo 777 810 305 anebo ji vhoďte do speciální schránky u našeho studia na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka. Nezapomeňte připojit jméno, celou adresu a telefonní číslo. V případě, že odpovíte správně a vylosujeme vás, sejdeme se společně u nás ve studiu. Pokud ovšem bude některý z údajů chybět, budete ze soutěže bohužel vyřazeni. Znění aktuální soutěžní otázky je možné najít také ve videoarchivu naší televize na internetu. A na řadu teď přichází tradiční losování o volňásky do akvacentra, na letní sporty v zimním stadionu a do kina. A vy už jste určitě, milí diváci, zvědaví na to, kdo bude dnes tím šťastným. Takže pojďme na to. Dnes u nás ve studiu vítám pana Rostislava Dolečka, výherce z předchozího dílu našeho pořadu. Dobrý den. Dobrý den. Pane Dolečku, vy jste správně odpověděl na soutěžní otázku, že v bohumínském akvacentru máme dohromady 3 sauny, a to 2 suché a 1 parní saunu. A mě by zajímalo, jak jste k té správné odpovědi došel. Jelikož mám rád takové věci, tak tam docela často s manželkou chodíme a tím pádem to vlastně bylo pro nás úplně jednoduché. Tak to mě těší, že ta výhra, kterou mám tady v obálce, padne do správných rukou, protože tam jsou nějaké volňásky do akvacentra, takže vám gratuluji k výhře, moc mě užijte. A protože my jsme ten dnešní díl věnovali hokeji, tak mě by zajímalo, co vy a hokej, jestli fandíte, nebo třeba hrajete, anebo jestli se půjdete podívat do K3 na to živé vysílání hokeje. No, hokej mám rád, chodím na něho do Karviné, jelikož jsem jako rozený Karviňák, takže do Karviné chodím. Samozřejmě, když je mistrovství světa nebo něco, tak se rád na to dívám v televizi, takže určitě bych se zašel pojít do té K3. Tak to jste mě teď potěšil, pane Dolečku, protože právě v té obálce máte výhru a tou výhrou jsou i volňásky na ten hokej a na to živé vysílání. A my teď, milí diváci, už jdeme na losování dalšího z vás. Tak pane Dolečku, pojďme teď vylosovat ty, kteří správně odpověděli na to, že BM Servis Bohumíně provádí jarní úklid. Tak, zalovte v té naší skleněné kouli a losujeme. Tak a já vás poprosím, protože už je rozhodnuto, už se na tom nemůže nic změnit, abyste otevřel, přečetl a ukázal. Tak je to Adela Grimová, Bohumín. Výherkyni paní Grimové moc gratulujeme a těšíme se, že se s ní shledáme za měsíc tady u nás ve studiu. A pro vás ostatní máme rekapitulaci soutěžní otázky. Kolik zápasů z mistrovství světa v hokeji se bude živě promítat v kině K3? Své odpovědi nám můžete zasílat až do neděle 13. května.